Než začneme, mám na vás malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů. Je to pro mě opravdu důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Subscribe. Je to jen jedno malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace vytvářet další videa. Moc vám všem děkuji. Pes v mém náručí třásl, jeho drátěná srst mě štípala do tváře, zatímco se kolem nás 3 muži točili jako vlci. Jejich smích byl ostrý, prořezával chladný večerní vzduch a každý jejich krok zmenšoval vzdálenost mezi námi. Neměla jsem kam utéct. Pusť ho, zlatíčko, psi nemají rádi lháře, řekl jeden z nich s úšklepkem a natáhl ruku. Nohy mi stuhly jako kámen, ale ruce jsem sevřela pevněji kolem drobnoučkého tělíčka psa. Slyšela jsem jeho rychlý panický tep proti mému a přísahám, že můj vlastní mu sekundoval úder za úderem. Nebála jsem se psů. Bála jsem se mužů, jako byli oni, těch, kteří se podívali na dívku samotnou u silnice a mysleli si, že je to jejich věc. Otevřela jsem ústa, abych něco řekla, cokoliv. Ale světlomety prořízly tmavou silnici a rozřízly scénu. Černé SUV se zastavilo za námi. Muž vystoupil. Neřval. Neslého. Jen se na ně díval. Vysoký a klidný, jeho hlas byl nízký a vyrovnaný. Jděte pryč. Něco v jeho tónu způsobilo, že se i ten nejhlasitější z nich otřásl. Jeden z nich si něco zamumlal pod vousy, ale couvl a jako kouř ve větru zmizel ve stínech. Cizinec se ke mně otočil. Jeho oči byly klidné, téměř příliš klidné, jako by ho nic, co jsme právě viděli, nepřekvapilo. Jsi zraněná? Zavrtěla jsem hlavou, tiskla jsem psa blíž k sobě, ačkoliv se mi třásly ruce. Přešel pohledem psa a pak na mě. Patří ti? Ne, našla jsem ho. Oni byli? Nedokázala jsem dokončit. Jednou kývl, pak natáhl ruku. Ne, aby se mě dotkl, ale aby vzal psa. Je vyděšený. Ty taky. Pojďme vás oba odsud dostat. Něco v tom, jak to řekl. Věcně a přesto podivně jemně způsobilo, že můj odpor se zhroutil. Šla jsem za ním k SUV, stále jsem držela psa, protože jsem nebyla připravená ho pustit. Uvnitř to vonělo kůží a slabou kávou. Teplo proudilo z ventilace, zaplašovalo chlad, který mě obklopoval dny, možná týdny. Upravil zrcátka, rozjel se a po chvíli jsme ani jeden nepromluvili. Teprve když se mi přestali třást ruce, zeptal se, jak se jmenuješ? Jenna Myers. Já jsem Ethan Cole. Nedíval se na mě, oči upřené na silnici. Kam si mířila? Odpověď mi uvízla v krku. Neměla jsem kam. Už ne, jen pryč. Netlačil. Ani se na mě neotočil, aby posoudil moji vágnost. Místo toho ukázal na psa, stočeného v mém klíně, už spícího. Chceš si ho nechat? Téměř jsem se zasmála, zvuk drsný a nejistý. Nemám ani místo pro sebe, natož pro něj. Možná dneska pro vás oba, řekl prostě a sjel z hlavní silnice. Světla dálnice pohasla, jak se kolem nás snesly stromy, vysoké a šeptající. Podívala jsem se na něj, nejistá, proč věřím muži, kterého jsem právě potkala. Ale strach, který jsem cítila před chvílí, byl pryč, nahrazený něčím podivnějším, křehkým pocitem bezpečí. Zastavili jsme u brány. Za ní stál dům jako kus skla upuštěný do divočiny. Moderní úhly, velká okna a tichá síla. Otevřel bránu dálkovým ovladačem a projel. Můžeš zůstat v hostovském domě. Je oddělený od mého. Nikdo tě tam nebude rušit, řekl. Jeho tón byl spíše věcný než laskavý, jako by laskavost byla příliš zřejmá na pojmenování. Šla jsem za ním dovnitř, tiskla jsem psa, vstoupila jsem do teplého světla a leštěného dřeva. Na okamžik jsem nemohla mluvit. Byla jsem připravená strávit noc na lavičce na nádraží a místo toho jsem stála v cizím hostovském domě, v bezpečí. Až odejdu, zamkni dveře zevnitř. Zítra si promluvíme o tom, co potřebuješ. Jídlo je v lednici, ručníky v koupelně. Položil sadu klíčů na pult, pak se zarazil. Vypadáš jako někdo, kdo už dlouho nespal ani jednu dobrou noc. Polkla jsem. Ne proto, že by neměl pravdu, ale protože to bylo, jako by mi viděl až do duše. Děkuji. Myslím to vážně. Kývl a odešel. Nechal mě tam s tichým bzučením topení a tichým dechem psa, který se teď stočil na podlaze. Sklouzla jsem na okraj postele, ruce se mi stále třásly. Ale poprvé po týdnech to nebylo strachem. Bylo to úlevou. Nevěděla jsem, kdo Ethan Cole doopravdy je, ani proč pro mě zastavil. Věděla jsem jen to, že pro dnešní noc nejsem sama. A to se mi zdálo jako zázrak, který jsem si nezasloužila.
Když jsem konečně zavřela oči v posteli hostovského domu, myslela jsem si, že usnu rychle. Ale nestalo se. Vzpomínky se vkrádají, když je svět tichý. Neutíkala jsem, protože jsem chtěla dobrodružství. Utíkala jsem, protože jsem neměla kam jinam jít. Vyrůstala jsem v malém bytě nad obchodem s železářstvím. Většinu dětství jen já a máma. Táta odešel, když mi bylo 5, žádné dramatické loučení. Jen vzkaz na pultu a prázdný bankovní účet do poslední koruny. Máma týdny plakanala, pak stvrdla jako kámen. Pracovala dvojité směny v nemocnici. Vždycky unavená, vždycky nervózní. Ale zajistila, abych měla, co potřebuji. Když mi bylo 17, potkala Marka. Zpočátku byl zdvořilý, až příliš zdvořilý. Nosil květiny, myl nádobí po večeři. Smál se na těch správných vtipech. Chtěla jsem ho mít ráda, byť jen kvůli mámě. Zaslouží si někoho, kdo ji bude milovat zpět. Ale časem se jeho tón zkrátil jako nože, které si nevšimnete, dokud vás neříznou. Mark mě neměl rád. Nevím, jestli to bylo proto, že jsem mu připomínala, že jsem byla součástí mámina života před ním, nebo proto, že jsem prostě nezmizela do svého pokoje, kdykoliv přišel domů. Začal drobnými poznámkami o tom, jak nechávám boty u dveří, jak je lednice vždycky prázdná, jak nikdy nedělám dost, abych pomohla. Pomáhala jsem. Vždycky jsem. V 16 jsem o víkendech pracovala v kavárně a šetřila na vysokou školu, zatímco jsem se starala o naše účty, kdykoliv máma neměla dost. Studovala jsem účetnictví, protože řekla, že je to bezpečné, stabilní, něco, co mi zabrání opakovat její chyby. Poslouchala jsem, i když mi to drásalo mé vlastní sny. Milovala jsem umění, tušky, uhly, barevné skvrny na rukou, ale pohřbila jsem to. Pohřbila jsem sebe. Když mi bylo 21, myslela jsem si, že se věci konečně uklidní. Dokončila jsem komunitní vysokou školu, domluvila si pohovory, splatila část máminho dluhu za lékařskou péči, aniž by o tom věděla. Ale Mark tam stále byl. Stále se šťoural v každém ohrožení mého života. Poslední hádka začala kvůli něčemu tak hloupému, že to teď skoro působí neskutečně. Uvařila jsem večeři, těstoviny, nic zvláštního. Ale zjevně jsem použila špatnou pánev. Křičel. Křičela jsem zpět. Pak řekl, jediná věc, kterou nemůžu odvolat. Jsi přesně jako tvůj otec. K ničemu a připravená utéct, když se věci zkomplikují. Stuhla jsem. Máma ne. Plácla rukou po stole a řekla mi, abych se mu omluvila. Jemu, jako by jeho slova byla pravda vytesaná do kamene. Popadla jsem tašku, naházela do ní pár oblečení, svůj skicák a pár drobných peněz, co jsem měla. Máma mě doprovodila ke dveřím, oči rozšířené, ústa otevřená, jako by chtěla něco říct, ale neřekla. Prostě mě pustila. Autobusem jsem jela na nádraží a koupila nejlevnější jízdenku na sever. Myslela jsem si, že mě táta možná přijme. I po všech těch letech jsem slyšela, že je ve Washingtonu. Pracuje na sezónní stavební práci, žije s novou rodinou. Neměla jsem jeho telefonní číslo, jen adresu načmouranou na vánoční přání, které kdysi poslal, když mi bylo 13. Když jsem tam konečně dorazila, unavená a promrzlá, otevřela mi dveře žena. Měla u nohou přilepené 2 malé chlapce, vlasy rozcuchané od dlouhého dne. Podívala se na mě, jako by věděla, kdo jsem. A pak řekla, on tu není, je na severu týdny v kuse. A upřímně posunul se dál. Omlouvám se. Byla dost laskavá, aby mi dovolila přespat 1 noc na jejich gauči, ale ráno mě požádala, abych se nevracela. Nebylo to kruté, jen definitivní. Tak jsem se dál pohybovala z města do města, hledala jsem cokoliv. Práci, gauč, pauzu. Místo toho mě pronásledovali cizinci, kteří neměli nic lepšího na práci za chladného večera. A tehdy se objevil Ethan. Ležíc tam v jeho hostovském domě, cítila jsem něco, co jsem necítila roky. Bezpečí. Ale bezpečí je nebezpečné, když jste zvyklí bojovat o každý kousek. Část mě šeptala, abych tomu nevěřila. Lidé pomáhají, protože něco chtějí, že? To vždycky říkal Mark. Přesto bylo něco v Ethanově hlase. Klidný a neznepokojený, jako někdo, kdo od vás nic nepotřebuje. Někdo, kdo se prostě objeví. Možná mu zítra pro perly poděkuji. Možná odejdu, než se zdržím příliš dlouho. Ale dnes večer, zabalená v teple, které jsem si nezasloužila, jsem konečně zavřela oči. A poprvé po týdnech jsem spala. Probudilo mě slunce prosakující vysokými okny, teplé a zlaté, jako by na mě čekalo. Na okamžik jsem nevěděla, kde jsem.
Pak jsem uviděla psa stočeného u nohou postele a vzpomněla si. Ethan, SUV, hostovský dům. Pes vrtěl ocasem, když jsem se pohnula. Dobré ráno, kamaráde, zašeptala jsem a hladila ho po hlavě. Celé jeho tělo se zavrtělo, jako by právě vyhrál v loterii. Podle mého názoru možná jsme oba vyhráli. Osprchovala jsem se vodou, která se neohřívala 3 minuty, použila jsem ručník, který nevoněl jako bělidlo z prádelny a stála jsem před malou kuchyňkou, přemýšlela jsem, co dál. Odejít. Zůstat, dokud mi neřekne, abych odešla. Nebyla jsem zvyklá na laskavost bez podmínek. Zaklepání na dveře. Puls mi poskočil, ale když jsem je otevřela, byl to jen Ethan, v džínách, šedém tričku, vlasy stále vlhké, jako by přišel rovnou ze své sprchy. Ve dne vypadal méně zastrašujícím, i když jeho oči byly stejné. Klidné, měřící, jako by nesl své vlastní bouře, ale nenechal je vylít na nikoho jiného. Spala jsi? Zeptal se. Přikývla jsem. Jo, líp než za dlouhou dobu. Dobře. Hladová? Zaváhala jsem. Přijmout jídlo mi přišlo jako přijmout laskavost, kterou budu muset splatit. Ustoupil. Přijď do hlavního domu, až budeš připravená, a vezmi ho s sebou. Ukázal na psa, který teď divoce vrtěl ocasem. Snídaně byla vejce, slanina a káva dost silná, aby probudila mrtvé. Jedla jsem pomalu. Uvědomovala jsem si, jak surrealistické to všechno bylo. Já, ztracená dívka se ztraceným psem, sedící v kuchyni, která vypadala, jako by patřila do časopisu. Když jsem dojedla, Ethan mi po pultu posunul složku. Tohle je popis práce. Potřebuji někoho, kdo bude mít na starost místo. Praní, úklid, vaření, když budeš mít chuť. Nic šíleného. Zaplatím ti navíc a můžeš zůstat v hostovském domě bez nájmu. Jak dlouho budeš chtít? Zamrkala jsem. Nabízíš mi práci? Potřebuješ ji? Potřebuji někoho, komu můžu věřit. Jeho hlas byl klidný, jako by to nic nebylo. Jako by nabízet práci a bydlení cizinci bylo pro něj jen úterní záležitostí. Ale ty mě ani neznáš. Pokrčil rameny. Vím, že si vzala psa a postavila se s 3 chlapům 2krát větším než ty. To je dost referencí. Zírala jsem na něj. Nejistá, jestli se smát nebo plakat. Nejsem hospodyně. Myslím, že umím vařit a uklízet, ale dost dobře, přerušil mě. Zjistíš to, pokud budeš chtít. Měla bych říct ne. Měla bych mu poděkovat a odejít, než se věci zkomplikují. Ale když jsem se podívala z okna směrem k hostovskému domu, slunce se rozlévalo po trávě jako uvítací rohoška, nemohla jsem. Dobře, zašeptala jsem. Udělám to. Něco se v jeho výrazu změkčilo. Jen na vteřinu, jako by se rozestoupil mrak. Skvělé, začínáš dnes. Máš kreditní kartu na potraviny, zásoby. Ukážu ti, kde co je. Dopoledne jsem měla vlastní sadu klíčů, skříň plnou čisticích prostředků a lednici, která mi skutečně patřila. Nebyla to nobl práce, ale byla moje. Poprvé od odchodu z domova jsem nebloudila. Ten večer, po drhnutí pultů a skládání prádla, které jsem neměla na sobě, jsem seděla na verandě hostovského domu se psem, kterého jsem pojmenovala Lucky, a pozorovala jsem, jak slunce klesá za stromy. Ticho zde bylo jiné, bezpečné, ne osamělé. Stále jsem nevěděla, proč pro mě Ethan Cole tu noc zast provádl. První týden plynul v klidné rutině. Ranní káva s Luckym, který vrtěl ocasem u mých nohou. V pozadí bzučela pračka a okny se linula jemná vůně borovic. Neuvědomovala jsem si, jak moc jsem toužila po obyčejných dnech, po těch, kdy nikdo nekřičel, kdy ticho nebylo trestem, ale klidem. Ethan si udržoval odstup, což mě překvapilo. Čekala jsem nějakou skrytou podmínku. Důvod, proč mě vzal k sobě, ale neptal se na nic víc než na nezbytné. Neloudil se, nevrtal se v tom. Prostě mě nechal pracovat. Hlavní dům byl elegantní a moderní, ale přesto nějakým způsobem útulný, plný přírodního dřeva a slunečního světla. Moje nejoblíbenější místo na úklid byl obývací pokoj se skleněnými stěnami s výhledem do lesa. Někdy, když se nikdo nedíval, jsem tam stála s hadrem v ruce a dýchala. Jen jsem dýchala. Cítila jsem se, jako bych stála uvnitř obrazu. A možná právě toto spustilo. Tu touhu, kterou jsem necítila roky. Jednoho večera jsem ze dna tašky vytáhla starý skicák. Obal byl roztřepený, stránky zkroucené od cestování, ale stále voněl slabě po grafitu a starých snech. Naostřila jsem jedinou tužku, co mi zbyla, a začala kreslit. Nejdřív Lucky stočený na verandě,
pak řada jedlí venku, pak samotný dům pro hosty. Moje ruce si pamatovaly, i když moje mysl zapomněla. Linie plynuly snadno, tvary se měnily v život. Ztratila jsem v tom hodiny, tolik, že když jsem se konečně podívala nahoru, nad pozemkem se snesla noc a já jsem úplně vynechala večeři. Další ráno jsem našla Ethana stát u zábradlí verandy s jedním z mých náčrtů v ruce. Stuhla jsem, horkost se mi nahrnula do tváří. Tohle je tvoje? Zeptal se a otočil papír tak, aby ranní světlo ukázalo každý tah tužkou. Ano, promiňte, neomlouvám se. Další chvíli si ho prohlížel, pak se podíval na mě. Jsi dobrá, opravdu dobrá. Pokrčila jsem rameny, rozpačitá. Je to jen koníček. Měla jsem být účetní. Bezpečné zaměstnání, dobrý plat, stabilní, lehce se mu koutky úst zvedly. Zníš jako někdo, kdo opakuje to, co mu bylo řečeno, aby chtěl. Neodpověděla jsem, protože měl pravdu. Tu noc se vrátil z města s něčím pod paží. Sadu tužek na kreslení a blok papíru, křupavý a nový. Prostě je položil na pult. Nemůžu to přijmout. Pracujete, vyděláváte si. Říkej tomu záloha na výplatu. Hrdlo se mi sevřelo. Ten druh sevření, který přichází, když je vděčnost tak ostrá, že bolí. Děkuji. Jednou kývl a odešel nahoru. Nechal mě zírat na čisté bílé stránky, jako by to byl nějaký práh. Možná to tak bylo. Během následujících týdnů jsem je zaplnila. Laky spící u krbu. Způsob, jakým se ranní mlha lepila na linii stromů, dokonce i jednou. Jen jeho silueta proti oknu kuchyně, když si naléval kávu. Nikdy o kresbách moc nemluvil, ale občas jsem ho přistihla, jak na jednu z nich nahlíží s výrazem, který jsem nedokázala úplně pojmenovat. A já jsem se měnila. Neuklízela jsem jen dům. Budovala jsem něco v sobě. To, co jsem si myslela, že je pryč. Strach, který jsem nosila ze bytu své matky, ze slov Marka, z každých zavřených dveří na cestě, se uvolnil. Pomalu, tiše, jedné noci, když jsem skicovala Lukyho s hlavou v mém klíně, jsem si uvědomila, že už dny nemyslím na odchod. Neplánovala jsem si výmluvy, nehledala jsem autobusové trasy, ani jsem nepočítala dolary, které mi zbyly. Poprvé po měsících, možná letech, jsem nepřežívala. Žila jsem. Od té noci na kraji silnice uplynul skoro měsíc. Vklouzla jsem do rytmu. Brzy ráno s kávou a Luckym, odpoledne úklid, večery kreslení u velkého skleněného okna, zatímco les šeptal venku. Poprvé po dlouhé době se život zdál bezpečný. A pak přijela. Byla jsem v kuchyni, hnětla jsem těsto na chleba na večeři, když jsem uslyšela zvuk pneumatik na štěrku. Elegantní stříbrné auto, které jsem nikdy předtím neviděla, zastavilo před hlavním domem. Vystoupila žena, vysoká, elegantní, ten typ krásy, kterou vidíte v časopisech. Vlasy lesklé a dokonalé, podpatky klapaly po kamenné cestě. Sem do tichých lesů nepatřila. Patřila někam, kde bylo hlučno, kde se na ní lidé dívali, jen aby se cítili malí. Ethan stál na verandě, když přistoupila. Zpočátku jsem neslyšela, co říká, ale viděla jsem, jak se lehce napjal, jako někdo, kdo se připravuje na špatné počasí. Vedl ji dovnitř. Něco v mém hrudi se sevřelo. Bolest, pro kterou jsem neměla jméno. Řekla jsem si, že na tom nezáleží. Proč by záleželo? Byla jsem jen pomocnice. Dívka, která drhla podlahy a skládala prádlo. Cokoliv, co byl Ethanův život mimo toto pozemky, nemělo s mnou nic společného. Přesto jsem nemohla zastavit svoje nohy, aby se nepřiblížily. Zastavili se těsně u dveří jídelny, kde se nesly jejich hlasy. Nedělej, jako bys nevěděla, proč tu jsem, řekla, její tón hladký, téměř ostrý. Ztrácíš s ní čas. Jenna je tvoje věc, Aleno. Ethanův hlas byl klidný, ale chladnější, než jsem kdy slyšela. Žije na tvém pozemku, hraje si na domácnost, zatímco ty. Zastavila se. Pravděpodobně si všimla změny v jeho očích. Jen říkám, že máš pověst. Lidé budou mluvit. Následovalo ticho, dost dlouhé na to, aby mě zabolela kůže. Ať mluví, řekl nakonec Ethan. Nemáš právo mi říkat, komu pomáhám. Alena se ušklíbla. Pomáháš? Tomu říkáš. To stačilo. Ustoupila jsem, srdce mi bušilo a spěchala jsem do domu pro hosty, než mě mohli vidět. Ruce se mi tak třásly, že jsem málem upustila mísu. Pomoc. To všechno pro něj bylo. Věděla jsem, že bych měla být vděčná. Měla jsem střechu, práci, bezpečí. Dlužila jsem mu víc, než bych kdy dokázala splatit. Ale slyšet její slova bylo jako být zpátky v tom bytě s Markem,
který mi říkal, že nikdy nebudu dost. Máma se dívala stranou, protože bylo snazší než volit strany. Tu noc jsem sotva dotkla večeře. Ethan nic neřekl, i když si toho všiml. Poznala jsem to podle toho, jak se víc než obvykle zdržel ve dveřích, oči se mu lehce zúžily, jako by se chtěl zeptat, ale rozhodl se to nedělat. Později jsem si zbalila malou tašku pro případ. Naučila jsem se nikde nezůstávat příliš dlouho, nenechat kořeny zakořenit tam, kde nebyly vítány. Ale než jsem ji stihla zavřít, ozvalo se zaklepání. Ethan tam stál, jednu ruku na rámu dveří, výraz nečitelný. Alena je pryč, řekl prostě. Kývla jsem, vyhýbala jsem se jeho očím. Učinila pár dobrých bodů. A možná bych neměla přestat. Jeho tón nenechával prostor pro argumentaci. Nemluví za mě. Nikam neodcházíš, pokud nechceš pochopit. Polkla jsem. Proč byste mě obhajoval? Sotva mě znáte. Jeho pohled se nepatrně zjemnil. Protože vím dost. Tvrdě pracuješ. Neberete si dary. A vrátila jste tomuto místu život. Nenechte jeden hořký hlas vás odehnat. Neodpověděla jsem, protože jsem si nebyla jistá, jestli se mi hlas nerozeseje. Místo toho jsem kývla a sedla si na okraj postele, cítila jsem se, jako by se mi hrudník mohl propadnout úlevou a něčím jiným, co jsem ještě nechtěla pojmenovat. Lucky se stočil u mých nohou, jako by souhlasil, že nikam nejdeme. Ne dnes večer. 2 dny po Aleniny návštěvě uběhly a věci se zdály jiné. Ethan se mi nevyhýbal, ale v jeho očích byla tíha, kterou jsem předtím neviděla. Jakoby nesl břemeno, které jsem nedokázala pojmenovat. Stále odjížděl brzy do práce, stále se vracel pozdě, ale teď se zdržoval déle. Ptá se, jaký byl můj den, co jsem nakreslila, jestli Lucky zase nekousl pár bod. Jednoho večera, právě když jsem sušila nádobí, vešel do kuchyně. Odkašlal si a opřel se o rám dveří. Můžeme si promluvit? Opatrně jsem položila talíř, protože jeho tón nebyl neformální. Jistě, co se děje? Nic se neděje. Jde o mé rodiče. Zastavil se, oči mu zabloudily k podlaze, než se znovu setkali s mými. Přijedou na návštěvu tento víkend. Je to složité. Naklonila jsem hlavu. Jak složité? Zaváhal. Zdraví mého otce není dobré. Problémy se srdcem a máma se o mě bojí, o něj, o všechno. Vlastně jsem jim nedal důvod, aby se nepřestali bát. Zamračila jsem se. Co tím myslíte? Myslí si, že jsem příliš často sám. Chtěli, abych se usadil, založil rodinu. Ústa se mu zkroutila, jako by se smál sám sobě. Tato návštěva, budou to zase prosazovat a já nechci, aby se otec trápil. Neviděla jsem, kam to směřuje. Takže, co ode mě potřebujete? Zhluboka se nadechl, narovnal ramena, jako by se chystal vyjednat $vícedolarovou dohodu. Chci, abys předstírala, že jsem tvoje snoubenka. Jenom na víkend. Utěrka mi vyklouzla z ruky. Ty jsi co? Moje snoubenka. Nemusí to být dramatické. Jen dost na to, aby si moji rodiče mysleli, že jsem šťastný, že buduji život. Odjedou v klidu a otec se nebude trápit k smrti. Zírala jsem na něj a čekala, až se zasměje, až řekne, že je to vtip. Neudělal to. Chceš, abych já, tvoje hospodyně, se najednou stala tvojí snoubenkou? Čelist se mu lehce napěla. Jsi víc než hospodyně, jeno. A ano, ptám se tě, protože ti věřím a ty si tomuto místu vrátil život. Nenech to, aby tě jedno hořké slovo vyhnalo. Zčervenala jsem. Otočila jsem se. Marně jsem se snažila upravit utěrku. Ethané, já... To je šílené. Co když to prohlédnou? Co když to zkazím? Neskazíš. Jsi upřímná a staráš se o lidi. To je vše, co potřebují vidět. Ticho se protáhlo. V hlavě mi vířily myšlenky. Obrazy mě, jak se trapně usmívám vedle Ethana, zatímco jeho matka na mě naléhavě hledí. Jeho otec se diví, kdo jsem. Každý instinkt mi říkal, abych řekla ne. Většinu života jsem se snažila nevynikat a tohle by mě postavilo přímo do světla reflektorů. Ale pak jsem v Ethanově výrazu viděla něco, náznak zranitelnosti, jako by se styděl ptát, ale musel. A možná, jen možná, jsem mu chtěla pomoct tak, jak mi pomohl on. Pomalu jsem vydechla. Dobře, udělám to. Ale pokud se to pokazí, budu tě obviňovat. Zbytek úsměvu se dotkl jeho rtů. Dohoda. Tu noc mi vyprávěl o svém dětství. Jak ho otec učil rybařit na řece Columbia. Jak jeho máma pletla šály na každou zimu. Jak jeho malý dům v pobřežním městě stále voněl cedrem a slanou vodou. Od té doby, co mu jeho společnost vyrostla, nejezdil domů tak často.
a vina se linula z každého slova, když o tom mluvil. Když jsem ho poslouchala, uvědomila jsem si, že to není jen o tom, aby byli jeho rodiče spokojení. Bylo to o tom, že se snaží dohnat ztracený čas, dát jim klid, když nemohl být tak často, jak si zasloužili. A nemohla jsem si pomoct přemýšlet, tenhle muž, který mě zachránil na temné silnici, který mi dal práci a bezpečí, mi teď věřil, že ho na oplátku zachráním, i když to bylo jen předstírání. Když mi další den podal malou šperkovnici, jednoduchý stříbrný prsten, aby to vypadalo přesvědčivě, mé prsty se třásly, když jsem si ho nasunula na levou ruku. Mělo to být předstírání, ale když jsem se podívala na svůj odraz, v hlavě mi zašeptala podivná myšlenka. Co když to tak nebude? V den, kdy přijeli Ethanovi rodiče, vzduch kolem domu působil jinak, jako by celé dopoledne zadržoval dech. Stála jsem u okna a uhlazovala přední část měkce modrých šatů, které pro mě Ethan vybral. Cítila jsem se jako cizinec ve vlastní kůži. Lucky seděl u mých nohou a nakláněl hlavu, jako by říkal, jsi si jistá? Ne, zašeptala jsem zpět, i když jsem se na něj usmívala. Ethan vešel dovnitř, čerstvě oholený, oblečený v košili, kterou jsem viděla jen viset nedotčenou v jeho skříni. Na chvíli se zastavil a podíval se na mě. Ne dlouhý pohled, ne dramatický, ale dost dlouhý, aby mi do tváří vniklo horko. Vypadáš perfektně, řekl tiše, pak si odkašlal a narovnal manžety, jako by to právě neřekl. Než jsem mohla odpovědět, pneumatiky zaškrípaly na příjezdové cestě. Objevila se stříbrná sedan a vystoupila žena s laskavýma očima a šálou omotanou kolem krku, následovaná mužem se stříbrnými vlasy a opatrnou, pomalou chůzí. Připravená? Zeptal se Ethan. Kývla jsem, sevřela jsem jednoduchý stříbrný prsten na levé ruce, který mi dal, abych prodala ten příběh. Puls mi bubnoval v uších, když jsme vystoupili ven. Mami, tati, vítej v rodině, zlatíčko. Už jsem si myslela, že se nikdy nesetkám s tou, která ho skrotila. Nervózně jsem se zasmála, ale Ethan mi jednou stiskl ruku. Mlčením ti to jde dobře. Jeho otec mi pevně stiskl ruku a studoval mě ostrýma očima, ve kterých však stále byla vřelost. Má štěstí, víte, řekl a kývl směrem k Ethanovi. Nenechte ho na to zapomenout. Víkend se rozvinul jako tanec, na který jsem nebyla připravená, ale přesto jsem znala kroky. Vařili jsme spolu, sdíleli příběhy u ohniště. Dokonce jsme se pomalu procházeli po hranici pozemku, zatímco jeho rodiče vzpomínali na výchovu Ethana u oceánu. Hrála jsem svou roli, usmívala se, opírala se o Ethanovu paži, když se ho jeho matka zeptala, jak jsme se poznali, smála se příběhu o tom, jak spadl ze stromu, když mu bylo 8. Mělo to působit falešně, ale nezdálo se. Způsob, jakým se na mě díval, stálý a vřelý, to působilo znepokojivě skutečně. Druhou noc, poté, co jeho rodiče šli spát, jsem seděla na verandě a zírala na hvězdy. Ethan se ke mně přidal a podal mi šálek čaje. Dnes si byla úžasná, řekl tiše. Už dlouho se takhle neusmívali. Není těžké je mít rád? Řekla jsem a hladila teplý hrnek. Jsou to dobří lidé. Chvíli tiše kýval. Připomínáš mi, jaké to bylo kdysi doma? Ta slova se usadila v mé hrudi, těžká a lehká zároveň. Podívala jsem se na něj, opravdu se podívala a na okamžik jsem zapomněla, že se přetvařujeme. Jeho ruka spočívala vedle mé na zábradlí verandy, dost blízko, abych cítila teplo jeho kůže. Stáhla jsem se, než to zašlo příliš daleko. Bylo to dočasné. Muselo to být. Další ráno mi jeho máma dala dárek. Jemný ručně pletený šátek v odstínech krémové a šedé. Upletla jsem to loni v zimě, aniž bych věděla, pro koho to je, řekla s úsměvem. Teď vím. Něco ve mně prasklo. Nikdo kromě mé mámy. No, než se všechno pokazilo, mi nikdy nic nevyrobil ručně. Objala se mi a skrývala štípání v očích. Když v neděli odpoledne konečně odjeli a mávali, dokud se auto nestratilo v dálce, vydechla jsem dech, o kterém jsem nevěděla, že ho zadržuji. Jsi v pořádku? Zeptal se Ethan. Kývla jsem a svírala šátek. Jo, jsou úžasní. Milovali tě, řekl prostě a pozoroval mě tím svým nečitelným výrazem. A na ten nejkratší okamžik jsem si přála, aby to nebyla přetvářka. Přála jsem si, aby každé slovo, které jsem řekla, každý pohled, který jsme si vyměnili, bylo skutečné. Ale přání jsou nebezpečné věci. Dům se po odjezdu jeho rodičů zdál příliš tichý.
jako by jejich vřelost zůstala ve zdech, ale pak s nimi vyklouzla dveřmi. Vešla jsem do penzionu, stále jsem držela šátek, který mi jeho matka vyrobila, jemný a teplý na prstech, a sedla si na postel. Byla to přetvářka. Každý úsměv, každý dotek, každé zasnoubení šeptané před nimi. Všechno to byl jen akt. Přesto mě hrudník bolel, jako bych právě ztratila něco skutečného. Tu noc jsem nemohla spát. Znovu a znovu jsem si přehrávala, jak se na mě Ethan díval, když mě jeho máma objala. Způsob, jakým se mé prsty otřely o mé, když jsme sáhli po stejném hrnku kávy. Byl laskavý, stálý, bezpečný. A já jsem se do něj tvrdě zamilovávala. Ale lidé jako já se nemohli zamilovat do lidí jako on. Byla jsem uprchlice, dívka bez rodiny, kterou bych představila, bez velkého plánu do budoucna. Byl úspěšný, etablovaný, muž, který měl možnosti, a já jsem byla jen možnost, která se naskytla jako pohodlná. Další ráno jsem se rozhodla. Když Ethan přišel na kávu, už jsem byla u pultu, zbalená a s lajným vodítkem v ruce. Jeho obočí se okamžitě zamračilo. Někam jdeš? Vynutila jsem si úsměv. Jo, myslím, že je čas. Udělal si pro mě tolik, Ethan, víc než kdokoliv za dlouhou dobu. Ale nemůžu tu dál zůstat, sem nepatřím. Zíral, na okamžik ohromeně mlčel. Ty sem nepatříš, Jeno. Odkud to přichází? Polkla jsem. Pevněji jsem sevřela vodítko. Nepotřebuješ mě. Chtěl si jen falešnou snoubenku na víkend. A já si dovolila věřit, že je to víc. To je moje chyba, ne tvoje. Jeho čelist se stáhla, ale hlas mu zůstal klidný. Opravdu si to myslíš? Že jsem byla nějaká rekvizita? Co jiného by to mohlo být? Zašeptala jsem. Přistoupil blíž, jeho oči hledaly mé. Máš tušení, co jsi udělal, od té doby, co jsi vstoupil do mého života? Tento dům býval tichý. Každý večer jsem přišel domů do prázdných místností a slyšel jen hluk běžící ledničky. A pak si se objevil s toulavým psem a skicákem. A najednou to znovu působilo jako domov. Zamrkala jsem, překvapená. Etháne, ne. Musíš to slyšet. Jeho hlas zjemněl, hluboký a drsný zároveň. Když jsem tě požádal, abys předstíral, nebylo to proto, že jsem potřeboval lež. Bylo to proto, že jsem chtěl, aby moji rodiče viděli, co jsem začal cítit, i když jsem to ještě nedokázal říct. Nebyla si náhradnice, byla si ty. Něco ve mně se otevřelo. Neuvědomovala jsem si, jak moc jsem potřebovala, aby si mě někdo vybral. Ne kvůli tomu, co bych mohla udělat, ne kvůli tomu, co bych mohla dát, ale prostě proto, že jsem to já. Cítila jsem štípání v očích, než mi vytekly slzy. Proč by se staral o někoho jako já? Zvedl ruku a jemně mi přejel palcem po tváři, aby zachytil slzu. Protože jsi silnější, než si myslíš, Jeno. Odešla si od života, který tě zlomil, a stále stojíš. Tvoříš umění z bolesti. Staráš se o každé živé stvoření, kterého se dotkneš. I o toulavé psy, jako jsem já. To mě přimělo se smát skrz slzy a on se usmál jemně a křivě, jako by to už léta nedělal. Prosím, nechoď, řekl tiše. Ne proto, že bych potřeboval pomoc v tomto domě. Ne kvůli nějakému falešnému příběhu. Zůstaň, protože nechci, aby tohle naše skončilo. Slovo naše dopadlo jako sluneční světlo po dešti, teplé a překvapivé. Pustila jsem vodítko a přistoupila blíž. Šátek stále svírala v ruce. Dobře, zašeptala jsem sotva slyšitelně. Zůstanu. Luky jednou štěkl, jako by to spečetil. A Ethan se zasmál, opravdovým smíchem, hlubokým a bezstarostným. Pak mě objal, pomalu a jistě, jako by se bál zlomit ten okamžik. Poprvé po letech jsem před něčím neutíkala. Běžela jsem k někomu. O 3 měsíce později už penzion nebyl penzion. Byl to domov. Moje oblečení viselo úhledně ve skříni. Lucky měl vlastní postel u okna a moje sbírka skicáků se zdvojnásobila, pak strojnásobila, dokud jsem si nekoupila policii na ně. Ethanovi rodiče nyní navštěvovali častěji. Pokaždé mě jeho matka objala, jako bych byla vždycky její, a do mých rukou mi vklouzla další ručně vyrobený šátek nebo sklenice její broskvové marmelády. Jeho otec vtipkoval s Ethanem o tom, že konečně dospěl, ale každé slovo bylo plné pýchy. Už se na mě nedívali, jako bych předstírala, protože jsem nepředstírala, a ani Ethan. Stále jsme se poznávali. Stále jsme zjišťovali, co znamená, že dva lidé z různých světů volí stejnou cestu. Ale nebylo tam žádné předstírání. Když sáhl po mé ruce v obchodě s potravinami, nebo způsob, jakým se mu zjemnily oči pokaždé, když jsem se zasmála, nebo jak tiše seděl na verandě, zatímco jsem kreslila, jako by nechtěl rušit posvátný okamžik. Jedno ostré sobotní ráno mi řekl,
abych se hezky oblékla. Něco pohodlného, řekl s úsměvem, jako by si nechal tajemství. Následovala jsem ho do malé budovy ve městě, kde byl ve vzduchu hustý pach olejových barev a papíru. Byla to umělecká galerie. Moje umělecká galerie. O majitelce mluvil týdny předem. Ukázal jí mé skici, aniž by mi to řekl. Teď visely na zdech, laky stočený na verandě, mlha v lese za penzionem. Ethan sám se opíral o zábradlí s tím zamyšleným výrazem, který se vždy snažil skrýt. Hrdlo se mi stáhlo, když lidé chodili kolem, studovali je, poukazovali na své oblíbené. Ethan, nemůžu uvěřit, že jsi to udělal. Zasloužíš si to? Řekl prostě, stál za mnou s rukou na mém rameni. Dal si tomuto místu znovu život. Nech lidi vidět to, co vidíš ty. To odpoledne žena koupila jeden z mých kreseb. Jednoduchou tuškovou skicu penzionu. Stála jsem tam v šoku, když mi podávala šek a šeptala, je v tom tolik klidu. Cítím se jako doma. Domov? To slovo pro mě dříve znamenalo nebezpečí, jako něco, co by mohlo bez varování zmizet. Ale teď působilo pevně, jako kořeny, které konečně našly půdu. Později, poté, co všichni odešli, jsem stála před posledním kusem. Ten, který mě Ethan tajně přesvědčil dokončit pro vernisáž. Zobrazovalo nás všechny dohromady, Ethana, jeho rodiče, Luckyho u našich nohou a mě, jak se usmívám způsobem, o kterém jsem nevěděla, že dokážu. Prstem jsem sledovala okraj rámu, srdce plné dojetí. Myslím, že už konečně neběžím, řekla jsem tiše. Ethan přistoupil vedle mě a objal mě kolem pasu. Dobře, zamumlal a políbil mě na temeno hlavy, protože jsem tě stejně neplánoval pustit. Opřela jsem se o něj, vůně cedru a kávy mě obklopila jako šátek, který mi vyrobila jeho matka, a usmála se. Poprvé po dlouhé době jsem nepřemýšlela, kam patřím. Už jsem věděla, že patřím sem s Ethanem, s Lubkym, s životem, který jsem si vybudovala z popela všeho, co jsem ztratila. A byl to jen začátek. Děkuji, že jste poslouchali až do konce tohoto videa. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď jsme na cestě k dosažení prvního milníku. 1000 odběratelů. Pokud se vás příběhy, které vyprávím, alespoň trochu dotkly, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý váš odběr je pro mě obrovskou motivací pokračovat v psaní a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v příštím videu.